Léto plné kultury v Lovosicích završila Václavská pouť. Akce příchozím tradičně nabídla program na několika místech rozesetých po celém městě. Nechyběly ani stánky s pouťovými dobrotami, atrakce a kolotoče, soutěže pro děti v režii lovosických skautů, výstava traktorů, hudba a skvělá zábava. Dnešní program začal poměrně tradičně svatováclavskou mší v kostele svatého Václava, kde nám vůbec poprvé své umění prezentoval právě sbor z našeho partnerského města z Kosvigu. Máme tady několik hudebních scén, ty dvě hlavní probíhají na Václavském náměstí a v lesoparku Osmička. Tam se můžeme těšit i na mimořádné hosty, mimořádná jména, jako je Bahara Poláková, Hodiny, Sofian Mečmeč a další hosté. Já si myslím, že jsme si nemohli vybrat jako asi lepší den, že nám to jako slušně přeje. Léto bylo nahoru dolů, takže některé akce nám propršely, některé akce bylo až šílené vedro a já si myslím, že dneska máme úplně ideální den, aby jsme společně zakončili takové to naše lovosické kulturní léto a já věřím tomu, že dorazí celá řada hostů, že dorazí všichni občané z našeho města a všichni si společně náležitě tyto slavnosti užijeme. Sbory z partnerských měst se na Václavské pouti předvedly nejen v kostele, ale také přímo na hlavním pódiu v centru města a sklidili velký úspěch. Letos k nám nejen dorazili z partnerského města z Kosvigu, ale také z nového partnerského města Morahálom z Maďarsku. A s oběma partnerskými městy se na příští rok těšíme na intenzivní spolupráci a na spoustu krásných akcí, do kterých bychom rádi zapojili i občany a širokou veřejnost. My to partnerství považujeme samozřejmě za jako velice důležitou věc, to předávání zkušeností. Momentálně jsme zapojeni i do projektu Varšavské čtyřky, kde budeme spolupracovat i ze stranou ze Slovenska, i s Polskou. Partnerským městem. Vstupné na Václavskou pouť, kterou organizuje Centrum kultury Lovoš, se tradičně neplatilo, a to i díky finanční podpoře města Lovosice. Rozhodně musím poděkovat a rád bych poděkoval se celému týmu Centra kultury Lovoš, ale i dalších organizací, které se podílely na přípravách, technické služby a další pracovníci z Městského úřadu Lovosice. Vzhledem k nejrůznějším záležitostem vlastně připravovali ten program vystaveně na poslední chvíli a já musím smeknout, na jaké úrovni se ho podařilo dotáhnout a moc se na něj osobně těším. Říjen je v Lovosicích tradičně zasvěcen seniorům a ani letos tomu nebude jinak. Bereme ten říjen jako měsíc seniorů, proto si jak město, tak i jeho organizace připravili speciální program po celý tento měsíc. Příklad, naše sportoviště budou seniorům otevřena zdarma, konkrétně tedy krytý plavecký bazén, takže pro seniory nebo ZTP vlastně to zde bude vstupné po celý měsíc zcela zdarma. A hodně zajímavý program si připravil vlastně kulturní centrum Lovoš s dalšími organizacemi, například s úsměvem Rovná se zdraví, kde připravují vlastně celodenní akci Den zdraví, plnou přednášek a zajímavých hostů. Těšit se dříve narození mohou také na besedu s Josefem Zímou nebo na setkání se Zuzanou Bubílkovou. Proběhne také oblíbená taneční zábava nejen pro seniory nazvaná Babí léto, na které se letos bude křtít CD kapely Vinšovanka. Podrobnosti včas najdete na webových stránkách města Lovosice www.meulovo.cz. Studenti Podřibské školy v Roudnici nad Labem se vydali na cestu kolem světa, a to v rámci jednoho ze svých projektových týdnů. V kulturním domě Říp sobě navzájem ve skupinách odprezentovali vybrané země. Nejednalo se ale o pouhé povídání s obrazovým doprovodem. Úkolem studentů bylo totiž kromě prezentace také vytvořit stánek a danou zemi představit i z hlediska kultury a gastronomie. Our chosen country is France. The first thing we are going to start with is geography of France. There is some basic information just. Můj projekt se týká země Francie, to znamená, že my jsme měli dvě části, rozdělili jsme to na prezentaci a na náš stánek. Na našem stánku máme různý oblečení, máme tam kruasány třeba jako symbol, máme tam různý vlajky a máme tam i takový hezký jako kartonový, takovýho kartonovýho paňáka. No,
celkově to bylo o tom, aby jsme všichni spolupracovali a dali to za ty dva dny dohromady. Máme 10 lidí ve skupině a z těch 10 lidí je to vlastně úplný myšmaš. To znamená, že jsou tam všechny ročníky od prváku až po čtvrták a hlavně jsou tam všechny obory. Takže já jsem tam třeba znal jenom jednoho jediného člověka a zbytek jsem se musel seznámit a myslím si, že to byla fajn zkušenost. Můj projekt se skládá z Brazílie, což znamená, že jsme dělali prezentaci a stánek. Skládalo se to z 12 lidí, pokud se nepletu, a jako bylo to docela zábava. Projektové týdny Podřibská škola pro studenty pořádá pravidelně dvakrát ročně. Vizí naší školy je vytvářet bezpečné prostředí, kde se kvalitně vyučuje, partnersky komunikuje. A právě projektové týdny dávají prostor k tomu, aby žáci rozvíjeli a posilovali kompetence, jako jsou například kompetence k učení, kompetence komunikativní, komunikační, kompetence občanské, kompetence k řešení problémů, kompetence sociální a personální a kompetence pracovní. Ve spolupráci s farmou ve Vědomicích opět vznikl zajímavý program pro děti ve školní družině na základní škole Školní. Děti se totiž věnovaly velmi populárnímu tématu – dinosaurům. Hodinový program Můj kamarád Dino jim nabídl zvířátka robotická i živá. Dneska jsme se tady sešli, aby jsme si s dětmi popovídali o dinosaurech, aby jsme se dozvěděli něco nového a aby jsme si něco nového i vyzkoušeli. Děti se dneska dozvěděli, kdo to vlastně dinosauři byli, jak žili a taky, že mnozí dinosauři mezi námi v podobě ptáků jsou vlastně i dodnes. Z robotických dinosaurů byly děti podle očekávání naprosto nadšené. Jejich hlavním úkolem ovšem bylo navést je touto atraktivní formou ke zjištění, že potomci dinosaurů žijí stále mezi námi. Dneska jsme se seznámili nejenom s robotickými dinosaury, ale i se živými zvířaty, a to s naší želvou Rychlíkem, která opravdu dinosaurům se velice podobá. Potom s Gekončíkem, který zase je zástupce plazů, a samozřejmě taky i s naší slepičkou, která je právě zástupce ptáků, kteří se vyvinuli z dinosaurů. Podobné programy pro děti v rámci projektu Andílci v Kožíšku pořádá zvířecí farma Vědomice pravidelně a na škole ve Štětí rozhodně nebyla poprvé. Zúčastnit se poutavé exkurze do říše zvířat a života farmářů je ale samozřejmě možné i přímo na farmě. Město Terezín má za sebou nejdůležitější kulturní akci roku – Josefínské slavnosti. Návrat do 18. století se sdružení Terezín město změny letos nadmíru vydařil i díky počasí, které tentokrát opravdu přálo. Josefínské slavnosti oslavují založení města Terezín, každý rok bývají na podzim. Obvykle to bývá první říjnový víkend, jelikož jsme věděli, že bude v září takhle krásně, tak už jsme udělali 30. září. Josefínské slavnosti zahájil slavnostní průvod vojáků městem a úvodní proslov Marie Terezie. Následovala první ze dvou připravených bitevních ukázek. A já se svým praporem avancíroval. Od 14 hodin proběhla takzvaná bitva o Jablonné v Podještědí. Ta byla od 14 hodin. Od 17 hodin bude večerní bitva, dobití Jablonného v Podještědí. Každý rok víceméně vybíráme bitvy z období Marie Terezie nebo Josefa II. Máme tady bohatý doprovodný program, jsou tady hry a zábava pro děti, řemeslné stánky, máme tam stánek první pomoci, hudba a další. Otevřena byla také všechna muzea a expozice, které se v pevnosti nacházejí. Bylo rovněž možné prohlédnout si terezínské podzemí, nechyběla ani dobová kuchyně a pouťové atrakce. Chtěla bych moc poděkovat sponzorům, kteří se podíleli, mimo jiné Ústecký kraj, Ministerstvo kultury. Josefínské slavnosti jako každý rok pořádá Terezín město směny s městem Terezín. Kapela Olí, která zahrála k tanci i poslechu, taneční vystoupení sportovního tanečního klubu Gebert a úžasné zábavné odpoledne, kterým provázela moderátorka Alena Skálová. Tak by se dala ve zkratce popsat už tradiční ústecká společenská akce Svátek seniorů, která se konala v Domě kultury v pondělí 2. října. Město Ústí nad Labem pořádá každoročně tenhle ten den pro naše seniory,
My máme ve městě Ústí nad Labem registrováno přibližně 3000 seniorů, ať už v různých seniorských klubech. A město všechny tyto kluby podporuje a snaží se jim vytvořit podmínky pro scházení, kde se schází prakticky jednou v týdnu, vždycky zde v prostorách Domu kultury. Tak potom na konci roku na takovéto akci veliké. Pro příchozí byl nachystaný bohatý program. Jehož součástí bylo i předávání ocenění výtvarné, rukodělné, fotografické a literární soutěže Sen Art 2023. Já jsem byla oceněna za básničky, ty jsem psala tak době puberty, anebo jako dárek někomu. A pak jsem fotila vnučky, se mi líbilo s tím Einsteinem, jak vypazou jazyk. A od 4 let háčkuji, tak jsem měla bílý doušat. Soutěž je vyhlašovaná pravidelně každý rok, všichni jsou ocenění. Všichni, kdo se zúčastní, jsou ocenění, potom odborná porota v podstatě vybírá vítěze. Já musím říct, že každým rokem se kvalita zvyšuje, ale letos i kvantita. Bylo to opravdu hodně, měli jsme co dělat, aby jsme tu výstavu vůbec uspořádali, aby jsme měli dostatek stojanů. Já z toho osobně mám velkou radost, i když teda mě se ty díla nejdřív hromadí v kanceláři, takže, ale jinak musím říct, že nádherné věci. Ve výtvarné soutěži obsadila první místo Drahomíra Mizurová. Vítězem literární soutěže byl Jiří Ort, porota ocenila za nejlepší fotografii Ludmilu Husákovou a vítězství v ruční tvorbě získala Stanislava Kislingerová. Pro regionální televizi Ústecko, Renáta Filipy. Jedinečný a nezapomenutelný muzikál Noc na Karlštejně znovu na prknech Severočeského divadla. Radek Zima jako král Karel IV. A Tereza Mátlová jako jeho manželka Eliška Pomořanská. Doražte se vychutnat podmanivý příběh potržený hudbou Karla Svobody do divadla v neděli 8. října od 17 hodin. Slavný americký muzikál z roku 1956 to je My Fair Lady. Příběh o chudé květinářce Eliza Doolittlové a arrogantním profesoru fonetiky Henry Higginsovi. Přináší Severočeské divadlo ve čtvrtek 19. října od 19 hodin. Festival Hudební setkání přináší do Severočeského divadla koncert pro Ústí nad Labem. Světově proslulý violončelista Jiří Bárta představí nejznámější koncert pro violončelo a orchestr na světě. Koncert pro Ústí nad Labem se uskuteční v neděli 29. října od 17 hodin. Papoušku, kam letí? No, přeci na 13. ročník divadelní benefice v Litoměřicích. No, a taky v Lovosicích, v Ústí a nově i v Roudnici. Je, a kdy se to koná? Ale Slonetový přece každý. Přeci v 16. až 22. říjen. Jo. No. A proč se to koná? Protože pomáháme dětem. Tentokrát s doučováním dětem v náhradní rodinné péči, víš? Je, no to já, když můžu. Tak pomůžu, vezmeš mě sebou. No dobrá, klidně pojď, ale honem, programu je dost pro malé i velké, víš? A bude tam taky sokol stěhovavý v Roudnici. Je, počkej, myslíš Ondřeje z jeho one man show? Přesně ten, tak hlavně už tě ratíme. 3, 2, 1, Jo, a přijďte taky na mě, já tam budu hrát v úterý 17. října pochodem Ťap, divadlo povadlo. Jo. A taky se podívejte na www.divadelni-benefice.cz. Tam to všechno je. Tak a já už jdu. Yeah.